dual chain pistole asi. Že by dva týmy. Nebo jenom střílejí bossa. Ale je to na střeše. Ok, střílej. Strom zrovna teďko, teď vidím. Hit. Hit. A ještě jeden tam je. Skočil dolů a střelili na druhou stranu, takže někdo... Zabili jsme ho? Jo, jo, ten jeden. Ale ženská ještě tam byla. A spadou dolů asi, no. Jo, armor byla asi. Tak. To je zase pole sraček, no. Pravá zapla tam ženská. Ty běží hodně z nivu. Hit. Lečí se tam za tím kopcem. Je tam furt, přímo na topingu. Na vodě, na rohu. Plot. Hit. Dead. Fuck. Dozadu běžel někde. No jo, byl tam na tom pingu v takém tom okně rozbitém. Akorát on zrovna odešel. Zpátky do tady toho okna. Dostanu to za ty určitě se No takhle stanu to okno. Kunda. Jsem spadl zrovna, když jsem mu mohl dát hlavu. Kněz. Jak to, že ne dead? Dead kněz. Jo, lečím se. Za lodi. Za dozad. Hit. Dva hity. Tři hity. A dozad střílel někdo bacha. Dál se. Na jeho za východě. Jo. Za nima. Taky single long ammo. Jo, jo, na tom pingu, za tím stromem máš. South East. Je tam mezi stromama, jít doleva. Zas. To vidíme jenom proběhnout za tím křepkem. Hodně blízko, nebo dál? Dál. Ready. Hit. Dead. Vezmu a podívám se. Yep. Ještě jeden. Za tím kopcem tady. Na rohu. Leva. Tak. Všechno přede mnou. Na kopce. Pardon. Přede mnou teďka. Flash. Teď. Hit. Crown King.
But... just stop. Přímo přede mnou, no, také mě přiblížil se. Až dneska to leze po žebříku, nebo nevím, co to je, pozval tam něco po žebříku. No také ty desky, co tam jsou. Pak to tu přede mnou. Přímo přede mnou zase plotu. Dostavila se za stromem přímo přede mnou. Kde je přede mnou? Co to bylo chladno? Hit, přede mnou, tež. Nitro. Běží pryč za plot. Pas. No, dvě nitra. Tady ten se ještě mi ještě pustí těžce, ty. Tak. Jsem přede mnou, mám se s ta baračka. Jo, tarček tam je. Pravo. A druhý zleva. Za tím barákem furt. Hit, za tady přede, před tebou hladka. Dík, ale přežil ještě dolo čajzle. Utíkala pryč kolem platu, doleva. Jo, a jak se chtěl vylečit? Prava, prava, prava. Jo, vidím. Hit. Hit. Čisto, pat. Jedna tečka je 330. No. Nevím, jestli to jenom se rozdělili, anebo to nevím. Asi jo, no. Vypadá, kdyby to bylo přibíhali z jího. A už je tady na straně armot, kolo se. Ač fakt, to tvoje vodě, 240. Běží blíž. Tady jsou dva. Nahoře. A v kole jsou, no. Ze spora, ze spora kemě. Ok, mířím tam. Tak. A jeden z vrchu. Vyskočí na hlavu, no. Jo, už jde. Hit. Hit. Pohoře asi. Ne, na tom dvoře přede mnou. Hit. Hit. Nice, ještě. Jo, ještě dole. Dole, jo. Tady. Pode mnou. Yep. Hit. Nice. Dobř. Brány už možná. Byli tam dva, no. Tak. Teď vám. Vlevo víc. Prostřed. Do průchodu. Pak kde jsem ho zabral. No, skoro. Kraceneny. Já jsem vpravo, bránka, bránka, už asi pošlu. Jo. Okay. Jo, už tam. Co zabit. Vevnitř, vevnitř. Ne, jeden byl venku, jo, ok. Nahoře možno. Někdo vybral cash register. Co já? Aha, ale z dřevěné kroky byly vevnitř. Ok, jedna byla venku za rohem. Jo. The bit.
je vidět. Yep. No, okay. Počkej, na mé jsem mimo. Acha, na okno, podíval se. Pryč. No je venku před tebou. Nekro. Dead. Sorry, vůbec mi to nedošlo. Shit. Co zle kolo. Je u mě. Sorry. Tam, myslím, že hoří, no, jak už tam jsou ty plameny všechno. A hoří. Hoří v čoku. Teď jsem to chtěl říct. How many fucking times? Tak já ji oberu. To jde. Dobré, pojďme. Spolu. Běž k tobě. Umě tady z cesty? Zde na mo. Doleva. Na mě. Čet. Ah, Dragon King. Krása. Bacha. Na nule. Blízko schody. A někde. What the fuck, se to házat teď kombino. Jedna tečka tam byla. Okay. Je dál, no tam zatím. Dole vašel. Na mě. Hit. Dýchám si. Dead. Dík. Just stop. Ještě takhle. What the fuck is this? Where have you been?